A nyní se konečně dostáváme k tomu, jak se dostat k té prokleté hodnotě z toho políčka. Takže jdeme na to. Tak, co bude vlastně naším cílem? Já bych chtěl, že když tady mám ten on submit, který buď můžete, jak jsme říkali, přidávat na formulář nebo tady na to odesílací tlačítko, je to jedno, tak se spustí tahle ta funkce, form submit. OK, tak se spustí tahle ta funkce. A já bych chtěl tady takhle vykonzolovat normálně tu proměnou first name. Ale já bych byl rád, že ve chvíli toho odeslání, kdy tady bude třeba psáno David, no tak aby se to first name naplnilo tím Davidem. Dává to smysl? No a teďko, v tuhletu chvíli, v tom first name máme pouze prázdný string. Takže já tam potřebuji nějak dostat tuhletu hodnotu. To, co napíšu sem do toho políčka. Jdeme na to. Tak, my už jsme se tady setkali s událostmi on submit pro odeslání formuláře. Pak jsme taky viděli on click, to je kliknutí na tlačítko. Ale může to být kliknutí na cokoliv. No a další z nich je takzvaný on change, to znamená, jakmile dojde ke změně. Takže já tady to, když tak udělám tak, že si napíšu jako on change, rovná se, teď tady dáme tady ty závorky a zase pojďme napsat úplně klasickou funkci. Tak. A teď já řeknu, hele, prosím tě, jakmile dojde k jakýkoliv změně, tak mi třeba vykonzoluj změna. Jo, slovo změna jenom. Tak a teď si všimněte, když tak tyhle ty závorky tady zase nepotřebujete, protože máme jenom jeden řádek, no? To je v pohodě. Takže když si podíváte, tak. A teďko tady začnu psát. Jo? Ono, jako já tam píšu, ono se tam ještě zatím neobjevuje, jo? Protože jsme to tam ještě nedali. Ale to je jedno. Když napíšu D, A, V, I, D. Vidíte, jak se mi tady to změna vypisuje. To znamená, jakmile tam vlastně něco napíšu, tak se mi to, tak se mi to vlastně spustí tohleto on change. Jo? Jakákoliv změna znamená, jakmile tam přidáte jakýkoliv písmenko, anebo ho třeba i jenom umažete. I to je změna. Jo? Takže kdybych tam vlastně, jo, měl nějaký písmenka a mazal, tak by se mi ta změna taky znova vypisovala. Okay? Takže on change je jakákoliv změna. No a teďkon, my potřebujeme co? My potřebujeme to, aby tadyhle, jakmile dojde k jakékoliv změně, tak říct, hele, prosím tě, vemi to, co tam teďkon je tady a nastav to tady do toho first name a tím pádem ono se to promítne do toho value a vypíše se to sem. Jo, jako zní to trošku obklikou, ale prostě se to takhle dělá. To znamená, já tady řeknu, hele, prosím tě, žádný console log změna, to nechci. Jak já řeknu, že něco má nastavit tady do toho first name. No pomocí toho set first name. Vzpomínáte si na to z toho úvodního kurzu? Takže takhle, závorky. A teď cokoliv napíšu sem, tak se nastaví jako first name. Že je to díky useState, tak to znamená, že se to přerendruje. A když tom first name bude třeba David, tak to znamená, že value se nastaví na David a tady bude napsán David. OK, dává to smysl? Takže teďkon, co já tady ale musím nastavit? Jakmile tam dojde ke změně, to znamená, já tady kliknu a napíšu třeba D, jo? Tak všimněte, že teď už tam jako dokonce můžu i psát, teďko napíšu D a já potřebuju, aby to D se nastavilo pomocí toho set first name do toho first name. Pak napíšu A a tím pádem potřebuju, aby se zase vzalo to A a díky toho, jo, díky tomu on change řeknu, vem to D A, hoď ho sem, a nastav ho tím pádem na first name. A zase to vyrendruj a value bude tím pádem do A. Jo? Takže jak tohle to udělám? Uděláte to tak, že tady zase napíšete právě slovo event. Jo? To znamená, máme událost. A teď tady dáme slovo target a dáme tam value. Tak. No a takhle, když se na to podíváte, tak nám to slovo event přeškrtává. Proč? Protože vy ho tadyhle musíte poslat, jo, zase do těch závorek. To znamená, vy potřebujete říct, jakmile dojde vlastně k tomu, k té změně, tak to zavolá tuhle tu funkci, do těch závorek posílám event, to znamená ty informace o tom on change. No a ono to má na sobě event.target, to znamená target jako cíl, takže cílem je tohleto políčko, ale vemi prosím tě jeho value, to znamená v tuhle chvíli to DA. Jo?
Tak, takže tímhle způsobem se to zapíše. Tak, doufám, že je to aspoň trochu pochopitelný. Tohle to, ten vnitřek. Jo, teď já když tady napíšu třeba DA, jo, tak teď on se mi to first name, tohle to se vlastně vezme, tohle to je to DA. DA, to je vnitřek toho polička. Pomocí set first name se to DA nastaví na first name a začne se mi to konzolovat. A nezapomeňte, že se to bude konzolovat až ve chvíli, kdy odeslíte ten formulář, protože tohle to je funkce, která se spouští to form submit až při odeslání toho formuláře, OK? Takže když já bude slat, tak víte, DA se mi vypsalo. Super. Tenhle ten konzolog formulář byl odeslán, si můžeme smazat. Takže teď on, jaký je postup? Já si dám David, dám odeslat a vidíte v konzoli mám vypsán David. Takže v tom first name mám toho Davida. No a teď už s tím Davidem, který ho mám v tom first name, můžu nějak pracovat, můžu někam uložit, něco si s tím dělat. OK? Takže tímhle tím způsobem jsme se dostali k té hodnotě. Takže jenom ještě v rychlosti jednou, jak mají dojde k jakékoliv změně, to je třeba D, tak vem to D, nastav to do first name a to D nastav jako value toho políčka, takže tady vidíme to D. V pohodě. Potom kliknu na A, jo, takže zase on veme, jak mají dojde ke změně, to znamená přidali jsme Ačko, což je změna, tak zase to DA je tohleto, ten vnitřek, pomocí set first name to DA nastaví na first name, díky useState se to zase vyrendruje, no a value se zase vypíše do A. No a takhle se jde pořád dokola. No a jakmile dáme odeslat, no, tak vidíme, že skutečně tohleto celé se zase uložilo přes set first name do first name, vyrendrovalo, dali jsme odeslat a jakmile dáme form submit, tak jsme říkali, vypiš mi hodnotu toho first name a to je ten Harry. OK? Můžete zase pamatovat jako postup, ale doufám, že to aspoň malinko dává smysl.